if we would cheer one of his heads. Děkuji, Lucie, dobrý večer. Víte, že všude teď je o té umělé inteligenci, mě už to leze na nervy, protože to je všude ve všem. Je to na spoustu věcí ohromně užitečný, tak jsem si říkal, jak to vypadá případně s oborem, kterýmu mám trošku blíž, tak jsem dneska požádal tu umělou inteligenci Google, ať mi doporučí nějaký vtip pro mladou slečnu. Tady ho máte. Posoudíte pak sami, nakolik je ta umělá inteligence, inteligentní. Tak tohle mi vybral Google pro mladou slečnu. Je tady nějaká? No, tak dobrý. Přijde studentka do školy a ptá se profesora: pane profesore, co si myslíte o tom, že se Země otáčí kolem slunce? Profesor se zamyslí a odpoví: to je fascinující teorie, slečno, ale víte, co je ještě víc fascinující? Že se Země otáčí kolem Země. Studentka se zamyslí a s úsměvem odpoví: to je ale blbost, pane profesore. Profesor se na ní podívá a s úsměvem odpoví: to je pravda, slečno, ale je to blbost, která se vám bude hodit na zkoušce. Takovejhle debílek.